stanice Práh-Smíchov. K nástupišti číslo 2 přijel rychlík číslo 761 Vyšehrad společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 15 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Praha. Sanitka přijela strašně rychle prý a ještě dejchal, ale v té sanitce při tom převozu do té nemocnice to nezvládnu. Já si jenom pořád nedokážu představit ty dny ve škole bez ní. Byl to prostě náš spolužák, který asi v životě nám jako nic neudělal. A i když nebyl nejpopulárnější, tak prostě k nám patřil. Jo, já byl tak strašně rád, že ji vidím. Ona byla vždycky tak strašně veselá, plně s úsměvem přišla. Já si nedokážu připustit, že se to stalo a kdybych mohla cokoliv udělat, aby tady pořád s náma byla, tak to udělám. Na železnici jsem dělal několik případů, zejména to byly právě mladí lidé. Je taková asi móda, jsou ty adrenalinové zábavy neboli sporty, kdy jezdí na vlacích nebo lezou po střechách, přelézají vlaky. Setkáme se s nimi při dopravních nehodách, při smrtelných dopravních nehodách, nezvládnutí řízení motorového vozidla, motocyklu, kola, skákání před vlak, přebíhání přejezdů, lezení po vagónech. Je toho spousta. Uvědomil jsem si, jak jsou lidi strašně nepoučitelní. Dennodenně to čteme ve zprávách, pořád je to v televizi. V tu chvíli, když se to stalo, tak jsem na to neměl žádný myšlenky. Já jsem chtěl jenom dostat svoji přítelkyni někam do nemocnice, aby se jí poskytla nějaká pomoc. Nás nic netíží prostě. Jsme zdraví, živí, tak si můžeme užívat dál. Já jsem se jenom vlastně podívala na ty svoje ruce a viděla jsem, že mám pevot krve. Jsem pořád nevěděla, co mi je, a nikdo okolo jako mi neříkal, co mi je. Jenom prostě kolem mě lítali střeštěně. Je to prostě takhle a je konec. A prostě čím s tím člověk nic neudělá, nedá se to vrátit. A jak si říká, vteřina rozhodne o osudu. Tak je nesporné, že dojde ke ztrátě života mladého člověka, takže je to událost obzvláště smutná. A řekl bych, čím jaksi mladší jedinec to je, tím je ta situace tragičtější. Tím nechci ovšem říci, že smrt starých lidí by měla být lhostejná. Bylo takové lehké, jako pary, dejme tomu, když to můžu říct takhle, ona se trošku jakoby kolem té tratě povalovala, ale nebylo to takové, aby mi to nějakým způsobem bránilo ve výhledu, nebo aby člověk musel mít větší pozornost díky tomu, že vidí jenom na určitou vzdálenost, to nebylo. To počasí už bylo víceméně slunečné, ale říkám, ta mlha v okolí trošku byla. Alež to byl náš spolužák a on byl vždycky takový divnej, no. Když se bavil, tak se uměl bavit jenom o kole nebo o metalu. Vždycky poslouchal, něco měl sluchátka, takže ani ho nějak moc, jako naše třída ho nějak moc nezajímala, já nevím. Stalo, nám řekla paní učitelka, naše třídní. A někdo pak ze třídy kontaktoval jeho bráchu, nebo co, on mu o tom řekl nějaký detaily, že prostě, že na tom přejezdu měl sluchátka, neslyšel, byla mlha. A jak přejížděl, tak ho to sejmulo a
nevím, sanitka přijela strašně rychle prej a ještě dejchal, ale v té sanitce při tom převozu do té nemocnice to nezvládnu. Jo, nebojte se ničeho, jo? Ta orientace v tom dopravním provozu pochopitelně je stížena, protože ten sluch hraje jistě významnou roli. Já vždycky říkám, že to je to nejrizikovější chování na vozovce nebo na železnici. Tím ten dotyčný strašně riskuje svůj život, svoje zdraví, protože ten jeden ze základních jaksi obranných mechanismů těla on vyřadí z provozu. U vlaku je to, jak jsem říkal, nejčastěji smrtící anebo devastující poranění. Původní nápad, to myslím, byla Anička, kterou to napadlo. A všichni s tím tak nějak souhlasili a i jsme na to dali nějaký peníze, aby to tam bylo pěkný. Dlouho jsme si říkali, jestli tam máme dát ty řidítka vlastně, jestli to není moc, ale na druhou stranu prostě on a kolo, prostě bez toho by to nebylo ono, no. Takhle myslím, že je to hezká vzpomínka a že si to všichni jako vzpomeneme a srovnáme si to hnedka, kdo to byl. Já bych to nechtěl sám nikdy v životě zažít, mě se bratr zabil, takže vím, jaké to je, že to nesete do konce života. Do konce života je to utrpení, každý narozeniny, každý den úmrtí, každý svátky vánoční si na toho dotyčného vzpomínáte a trápíte se celý život. Jezdíme ta největší parta, ty největší babiči, co to umí rozjet, trošku si užít. Co na vesnici, že jo? Přesně. A ve městě je vždycky nejvíc zábavy. Hej, mi napij taky! Hlavně je, že to frčí a pořádně si člověk vytancuje tělo. Tam už to prostě jede. Dozvěděli jsme se to tak, že něco jsem si přečetla na internetu. Něco v televizi samozřejmě. Tak jsme si hned kontaktovali a bavili jsme se o tom. My byli momentálně ve svém světě a nikdy by nás nenapadlo, že se může něco stát. Mně to vůbec nedošlo, jako že se vlastně někomu něco stalo. No, byli jsme spolu tak rok a půl zhruba. My jsme se vlastně poznali ve škole. Školu máme ve městě, všechno jako blízko, takže jsme chtěli jednou vyjet a stalo se to, co se stalo. Výlet jsme si chtěli udělat, no, do přírody vlastně. Trošku si vyčistit hlavu od města, od těch všech povinností, no. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme na chatu. Prostě takový zákon schválnosti. Se s tím pořád nedokážu vyrovnat. Je to pro mě něco jako... Prostě jsem přišla o půlku jako sebe, když to tak řeknu. Nechci si na sebe koukat do zrcadla, vždycky, když vidím zrcadlo. Nemůžu to prostě, nezvládám to. A celkově někdy si říkám, proč zrovna já, proč já prostě. Vzhled. Samozřejmě hraje to tu největší roli vlastně. Kdyby se jí stalo něco jiného, já nevím. Kdyby měla třeba jizvu na noze nebo něco, tak
Je to asi jedno, ale... Ale jako... Tohle to jsem nedokázal vůbec překousnout. Já jsem asi sobec nebo něco, nebo... Prostě bych to takhle nedal. Nedal bych to. Sám jsem na to slabý, abych šel po ulici s holkou, která by měla vlastně obličej znetvořený, nebo jak bych to řekl. Zranění v obličeji je specifické tím, že obličej neschováte. Na tom obličeji to prostě nejde. Čili každý to vidí, člověka to stigmatizuje, speciálně když se takový úraz stane v období dospívání, jestliže se stane u mladých lidí, kteří teprve hledají životního partnera. Ty následky psychické jsou samozřejmě často mnohem větší než ty fyzické. Nedokážu si představit, že bych vypadala jako ta holka. A nedokážu si představit, že by se mi něco stalo podobného jako jí. Vůbec. Nevím, jestli bych se s tím srovnala. Ale není jistý, že jsme to udělali my, to je jenom naše dedukce. Tak to mohl hodit někdo jiný, že jo? Protože znám spoustu lidí, kdo jen tak vyhodí láhev z okna. Taková láhev vyhozená z vlaku je vlastně projektil. A obličej není připraven něčemu takovému zdorovat. Čili je to účinek devastující v podstatě jako u válečných zranění. On Marek nebyl nejlepší skejťák z nás, ale my jsme ho brali vždycky do party. A dřív, jak jsem ho znal, tak vždycky střídal strašně holky. A no, teďkon poslední dobou zrovna, já nevím, asi tak půl roku chodil s Barčou, vy? Pojď, odraž se, já tě nebudu. Vždycky v pohodě, byl jako vůči typ. Akorát prostě mu skejt nešel, no tak jsme skejtovali my. On skejtoval docela málo, ale tak nebyl úplný vemeno, ne. My jsme si první říkali, že to bude určitě něco jako takového krátkodobého. Klasika, akorát, že tady to bylo prostě delší, jak jsme si z něj dělali docela často srandu. Půjdeme na vlak, odpoledne, pánové. Byli jste někdy nahoře? Nahoře na vlaku? No jasný. On byl takový hodně vlastně egoista, on si sám vždycky věřil a vždycky chtěl... A byl hodně cílevědomý. Cílevědomý, vždycky chtěl být ten nejlepší. A tak si nějak nemohl si dopustit, že prostě v něčem by nevynikal. Tak začal jezdit s náma. Začal jezdit s náma na skateboardu a když mu to teda moc nešlo, tak... A pak už mu to docela šlo. Já, jak docela, jo. Jo, my jsme to tam znali, my jsme tam chodili často, protože vždycky ze školy směrem k tomu našemu sídlišti, kde jsme bydleli všichni. Přes nádraží, do hospůdky. No, tam jsme se často stavili. Jsme si tam dali pak na něj panáka. On chtěl být vždycky jak středem pozornosti a všechno to tak na sebe přetahoval a teď to... Asi trošku přehnal, ale... A my jsme mu říkali, ať tam neleze. Ale on prostě si chtěl asi sám rád, něco dokazovat. Asi má rád tady ty blbosti, nebo měl rád. Ale pojďte, se vám ukážu. Pojďte za mnou, kluci. Co tam dělám? Pojď dolů. Nech toho, pojď sem. Zabije tě to, pojď dolů. Téměř smrtelná zranění, když nedojde k zuhelnatění těla, tak je to silná, velká rozsáhlá popálenina třetího stupně, která zase většinou se nedá přežít. A pak, když je to jenom částečná popálenina, tak je to do smrti devastující poranění, traumatizující, které se nedá vyléčit. Může dojít ke smrti, aniž by se dotyčný přímo dotkl toho vedení, protože vznikne elektrický oblouk, čili popředí toho nálezu potom jsou popáleniny, které jsou způsobeny tím teplem, které se vyvíjí v tom elektrickém oblouku. Já jsem si myslel od začátku, že jako se mu nestalo nic vážného, že prostě nějak dostal ránu a že se z toho probere. Já jsem si první jsem si taky říkal, jestli jako to třeba přežil, možná tam je nějak skolaboval z toho, já nevím prostě, no, ale ty hasiči vypadali fakt jako, že vědějí, co dělají a asi a to když tam není když ho tam brali, tak to vypadalo, že ještě třeba je nějaká naděje, ale pak když ho snesli, vlastně
ho spustili dolů. Připravili pytel, tak to bylo hustý. Potrační vedení je nebezpečná věc, jakýkoliv elektrický vedení je nebezpečná věc. Vlak je pro převoz lidí a ne, aby se před ní skákalo. Lokomotiva pro to, aby jezdila, ne, aby se po ní lezlo. Jednou někdo tyhle ty pravidla nastavil je správně a kdo je poruší, tak je hloupej a zahrává si se svým životem. Oživalo je to tam asi 30 minut, tak jsme fakt věřili, ale bohužel se to nepovedlo, no. Já nevím, mě to taky nenapadlo, jakože když se toho ani nedotknul vlastně toho vedení, byl asi na metr a půl od toho. A to spálilo. Stejně ho to spálilo, no. Mě to vlastně jako uklidňuje, že aspoň ta práce těch hasičů byla dodělaná. Jo, no, že se snažili, že prostě udělali všechno pro to, aby ho mohli zachránit, ale už to bohužel nešlo, tak aspoň za to jsem jim vděčný. Vidíte mrtvýho člověka, mohl žít, mohl mít krásný život, stalo se. Musíte pochopit, že jste ten poslední, kterým můžete slušně pomoct. Tím pádem humánně přistoupit k tomu tělu, sebrat to, dát do přetransportního vaku, předat záchranné službě nebo pohřební službě, očistit a nesmíte o tom dál přemýšlet. Fotbal je náš život. Všichni jsme vášniví vlastně fanoušci fotbalu. Chodíme trénovat denně. Jestli se chceme někam dostat, tak musíme denně. Náš kapitán. Denda, no, to prostě jeden asi z nejlepších hráčů u nás, ale duch našeho týmu, jako rozhodně. Všude chodil pozdě, vždycky. To je prostě z Denda. Byl to teda velký tahoun, to musím říct, no. Ale když si vzpomenu, jak prostě dobíhal, několikrát dobíhal ten vlak. Nástupiště číslo 3, přijede osobní vlak číslo 88-42-7. Vždycky jsme mu říkali třeba, jako, že má přijít dřív, protože jsme věděli, že tuto věc bude mít tak 10-15 minut zpoždění, takže jsme mu radši dávali náskok. Jenomže ono, kdyby jsme mu neřekli dřív, to jsme mu kolikrát jsme mu řekli ještě dřív, no a on stejně, já nechápu, jak to dokázal, přišel pozdě. No. Ale dáme to, jenom ten... On dojde. A nevím. Jak to vás si vědět? Zase zaspal jako vždycky. No, to byste ho neznali, že? To stihne. Stihne. Stalo se snad někdy, že by něco nestihl? To je fakt. Nestalo. A dneska stíháš. Ne, to stihne, nebude. Ale vždycky to stihnu. Nevíš, že jo. Vidíš ho? No nevidím. Kolik je hodin? Dorazí. Já tam nevidím, kolik je. Dobíhá třeba jenom vlak, uklouzne na tom nástupišti nebo zakopne o nějaký předmět a spadne pod vlak. Většinou je to tak bohužel neštěstí, že spadne zrovna pod ty kola a dochází k těm amputacím většinou dolních končetin nebo ruky. Pitva končetin u přeživšího může přicházet v úvahu, jestliže má smysl pro objasnění toho následku, pro objasnění mechanismu vzniku toho zranění a je to potom takový příspěvek k tomu celkovému vyšetření události. Ta končetina končí v koši, takže je to do smrti devastující poranění, končící invaliditou. Dneska máme protetiku samozřejmě, ale ty lidé skončí s protézou. Hlavně jsme právě zrovna jeli na zápas a prostě bylo řečení, tak pro nás je ten sport všechno a bylo to prostě důležitý a všichni jsme tomu dávali nějakou váhu a Zdenek prostě taky a v tu chvíli nám s tím vodičem jiným nepřemýšleli, než aby jsme stihli vlastně ten zápas. No. Tak nás to nemohlo napadnout, tak jsme to brali jako, tak jako součást, ne, no dobrý, naskočí a jedem.
Martin byl vždycky takový tichý kluk, ale prostě jednou takhle potkal Markétu a hned si padli do oka, to byla prostě láska na první pohled. A my jsme si vždycky mysleli, že to spolu dotáhnou až do smrti, že se jednou vezmou, prostě budou mít kupu dětí a dopadlo to, jak to dopadlo. No, Markéta byla mnohem optimističtější než já, byla pořád usměvala, tak já se na ní hrabu. Tak my jsme vždycky po škole, jelikož jsme chtěli trávit spolu čas, všichni čtyři, tak jsme šli do Vinního Lochu, tam už jsme se znali všichni s tou obsluhou, takže tam to bylo fakt super, taková naše klubovna, jaksi zašívačka taková. Trošku jsme se vždycky ožrali a pak jsme šli vyvádět nějaký blbosti, ale nikdy se nikomu nic u těch blbostí nestalo, až teď, když jsme se trošinku napili. Ten den jsme si řekli, že vlastně je docela teplo, a tak jsme se vydali pěšky. Šli jsme a chtěli jsme se to zkrátit přes ty koleje. Tak nás vůbec nenapadlo, že by se něco mohlo stát, tak jsme to prostě švihli. A tu lokaci známe a chodíme tam hodně často, tak my jsme si mysleli, že když tam projede jeden vlak, tak nenapadlo nás, že hned za ním pojede nějaký jiný. Asi jsme to nějak blbě odhadli. Ona to prý byla nějaká údržba, která jela něco opravit někam a neměli to vůbec ten spoj v nějakém denním režimu, prostě to byla náhodou. No, já nemám peněženku. Tři hodiny, prostě nic. Najednou prostě vůbec nechápu, proč se vracela pro tu peněženku, proč aspoň chvilku nepočkala a nerozhlídla se. Ale bohužel s tím už nikdo nic neudělá, no. Já myslím, že ona ten vlak ani neviděla, prostě, že viděla tu peněženku, tak hned za ní šla a prostě, že se to chudák ani neuvědomila. Pak už si jenom pamatuju, jak jsme stáli vedle pohřebního auta a koukali se na to, jak mizí. Sanitka tam houkala, hasiči, ale prostě vy víc. Já jsem opřejmě viděl jenom to černý auto a najednou vidím rakev. To byly fakt jako ségry, takže já jsem u ní trávila všechen čas, takže její máma je vlastně i moje máma a hodně vidím, že hodně jí to bolí, protože vzpomněli úžasný vztah a vždycky to byla taková maminčina, tatínková holčička. Já jsem jim nemohl co říct, co jim můžu říct. Já nevím upřímně do dneška, jestli vlastně ví, jak se to stalo, jestli ví, že jsem tam já ještě na ní křičel a podobně. Já to nevím, lpět nechci. Co se má stát, to se stane. Asi jen Bohu. Ale od dnes jsou to vždycky ty nejlepší. Ta identifikace jaksi je delikátní věcí. Snažíme se tedy zakrýt ty části těla, které jsou těžce poškozeny, protože jde jednak o jaksi úřední úkon a na druhé straně o věc, která se hluboce jistě dotýká citu těch pozůstalých. Nejhorší je se setkat se smrtí vlastního dítěte, a už se z toho nikdy do konce života nedostanete. Budete to mít furt v hlavě, budete to mít furt před očima. To, co těžce snáším, není ta práce, nejsou ty pacienti, ale je ta představa, co teďka dělají ty rodiče toho zemřelého dítěte. Může to být 16-letý kluk, holka, může to být 22-letý, furt je to pro nás mladý člověk. A je to smutný, že se tohleto stane. Člověk, který opravdu srazí vlak v 70 letech, tak může říct ano, měl nějaký život za sebou, ale do těch 30 let je to pořád mladý člověk. Jde o jejich život, ale jde také o život jejich rodičů, kteří jsou jistě takovou událostí poznamenáni. Je to velká tragédie, velký smutek. A tedy myslím si, že by měli brát i ohled právě na ty své blízké. Je to prostě něco, s čím se musíme naučit žít v naší době, protože těch nebezpečí je prostě kolem nás víc než někdy v 19. století. Máme zase mnohem mocnější medicínu. No a musíme vést prostě my rodiče, děti k tomu, aby se snažili minimalizovat počet těch rizik. A určitě tím nejvýznamnějším prostředkem, jak snížíme
všechny tyhle ty problémy je prevence, protože když se to nestane, tak to je to nejlepší, co pro to můžeme udělat. Když jsme se dozvěděli, že se bude točit dokument o tom, že mladí lidi zahynou blbostí na drahách, srazí je vlak, spálí je elektrický proud, tak jsem si říkala, že to bude asi psychicky náročný, protože přeci jenom to není něco, co člověk zažije každý den. Mě ten projekt vlastně zaujal už hned na castingu, jelikož je to téma, který se mě osobně týká. Jelikož v jednom rodině máme takovýhle úmrtí. Přece jenom to musí někomu pomoct a jestli to někomu pomůže, tak do toho jdu na 120%. Fakt mě to donutilo se zapřemýšlet, jestli má občas cenu jít tam přes koleje, nebo jestli má občas cenu nevzít to radši o pár metrů po přechod. Je to samozřejmě, člověk se zamyslí, jo. Zastaví ho to trošku.